Krásný den, milí diváci, zprávy z Veselí nad Moravou právě začínají. Základní škola Hutník prochází od roku 2008 postupnou rekonstrukcí. Všechny pavilony této školské instituce nyní dostaly nový kabát. Základní škola Hutník byla postavena na konci 60. let a tak investice do její opravy byly nutné. Po výměně oken, instalaci žaluzí a generální opravě spojovacích koridorů mezi pavilony došlo na kompletní rekonstrukci fasády. Zateplení naší školy probíhalo už od června roku 2011, bylo ukončeno letos v září. Jsme velmi rádi, že se to dílo tak zdařilo a myslím si, že i to barevné provedení je natolik hezké, že si můžeme dovolit říct, že naše škola patří mezi nejhezčí v okolí. Investice do zateplení pavilonu směřovala z rozpočtu města Veselí nad Moravou. Zhruba polovinou přispěl Fond životního prostředí. Státní fond životního prostředí vložil do této stavby asi 45%, město Veselí 6 milionů a celková částka vlastně činí téměř 12 milionů korun. Co si město toho slibuje, je to, že dojde k úspoře prostředků finančních na vytápění. Novou tvář postupně dostává celé sídliště Hutník, kdy i okolní panelové domy mají opravené a zateplené fasády. Základní školu Hutník čeká ještě jedna náročná investice a tou bude oprava elektrických rozvodů. První říjnový víkend ve Veselí nad Moravou patřil tradičním hodovým oslavám. Hlavním aktérem hodového veselí byl opět soubor lidových písní a tanců Radošov. Hody začaly hodovou zábavou již v pátek večer. V kulturním domě zahrála skupina Veteš a RBB. Škoda, že je i páty myslená. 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 Stěžejní program hodů proběhl jako vždy v sobotu. Vše odstartoval slavnostní hodový průvod. Ten tentokrát vycházel z Bartolomějského náměstí, kde se postupně připojili další krojovaní účastníci a zástup přihlížejících veselanů i hodových hostů. Hodová chasa potom prošla městem až k městskému úřadu. Na nádvoří před radnici přivítala hodaře starosta města. Po přečtení hodových artikulí bylo předáno hodové právo. Číslo hody! Naše! Číslo dluhy! Starostovi! Poté přišlo na řadu solo pro stárky a starostu města s manželkou. Připravoval jsem se na to já i moje manželka, takže vylepšujeme kroj, snažíme se trošku vrátit se do té tradice. Kroj mám svůj vlastní, protože měl jsem svůj vlastní kroj už asi dvakrát předtím a jelikož mé proporce se rozšiřují takovým způsobem, že do těch dvou předešlých už se nedostanu, dokonce i ten opasek už byl krátký na té třikrát domotání, tak jsem si pořídil kroj nový, je to vlastní a aby nebyly pochybnosti z vlastních prostředků finančních. Každoročně se někdo z členů souboru Radošov zhostí úlohy být stárkem. Minulého dy padla volba na Stanislava Žajdlíka. Ten ještě v loni řešil typické starosti mladých a svobodných. Vás dlouho nemohl najít děvčicu. Tak jsme v podstatě řekli, že proč bychom to nevyhlásili na hodách, je tu dost děvčat, že? Taková reklama větší, taková seznamka. No ale dokonce se to otiskla i v novinách, aj z fotku, myslím, to bylo. A hned se začaly Staňovi ozývat děvčice přes nové vlastně sociální sítě a v podstatě to došlo až tak daleko, že Staňa má dneska galánku. Co mám na to říct? Stalo se, no my jsme se zaznámili tady.
Minulého dny se poprvé před kulturním domem postavila hodová Majka, ale to nemohl na náměstí míru téměř 30-metrový symbol hodů chybět. V neděli se v kostele svatých andělů strážných konala slavnostní mše svatá, kterou sloužil kaplan kroměřížského arcibiskupského gymnázia Pavel Stuška. Bohužel kvůli deštivému počasí nebylo možné uskutečnit plánované zpívání před kostelem. Kino Morava ve Veselí nad Moravou se zapojilo do historicky prvního satelitního přenosu z České republiky. Divadlo Járy Cimrmana totiž uvedlo slavnostní představení hry České nebe. Divadlo Járy Cimrmana slaví 45 let od svého založení. Při této příležitosti uvedlo slavnostní představení hry České nebe, které mohly díky moderním technologiím zažít tisíce lidí u nás i v zahraničí. Slavnostní a historicky první satelitní přenos České republiky se uskutečnil v HD kvalitě a k vidění byl v 65 kinosálech u nás, promítán byl také v 10 kinech na Slovensku a své fanoušky si našel také v Bruselu a Švédsku. 45. výročí založení divadla Járy Cimrmana určitě si zaslouží oslavu a když my jako kino k tomu můžeme přispět, že to můžeme zprostředkovat našim divákům, kteří by se asi do toho slavnostního představení, myslím si, že nevešli, protože Žižkovské divadlo má tuším 250 sedadel kapacitu, takže ten počin se nám jevil jako dobrý a my jsme do toho rádi šli. Rozhodně je to něco, co si nechceme nechat ujít, protože pan Svěrák a celá jejich skupina patří opravdu ke klenotům tady tohohle českého národa, takže chceme mít do toho. No. Doktor Miroslav Tyš má v českém nebi na starosti tělocvik. Všichni nám ho závidí, hlavně Němci. V úvodu představení nechyběly typické semináře. Diváci si tentokrát mohli vybrat své nejoblíbenější přednášky. Odhalena byla například tajná korespondence Cimrmana s Einsteinem a i další části semináře nabídly velké myšlenky tohoto univerzálního českého génia, kterým Jara Cimrman bezesporu je. Bratři, škoda, že ještě nezemřel Cimrman. A to by byla posilka. Také se ho nemůžu dočkat. V čem vyniká ten Cimrman? Prej ve všem. A kdo to říká? On. Dvouhodinový program přerušila přestávka, během které došlo stejně jako v divadle a ve všech kinosálech i na přípitek se sklenkou chlazeného sektu. Přímé přenosy získávají čím dál větší popularitu. Touto cestou se hodlá ubírat kino Morave ve Veselí nad Moravou i v budoucnu. Toto je taková první česká vlaštovka, nicméně už probíhaly nějaké přímé přenosy zahraničních koncertů. Určitě už lidé vědí, že proběhly nějaké přenosy třeba z metropolitní opery a tak dále. Ta nabídka se neustále bude rozšiřovat, takže se můžeme připravit na to, že naše kino vlastně bude hostit i třeba různé světové kapely, koncertní seskupení a tak dále. Díky té technice. A co ten Cimrman? To je prý hlava. No to je dobrý nápad, protože on prý rozumí naprosto všemu, ale takové lidi bychom měli nechat psát, studovat, přednášet, tím prospějí národu víc, než když budou sedět na hradě. Minulý týden uspořádali pracovnice knihovny ve Veselí nad Moravou slavnostní pasování čtenářů. Žáci druhých tříd se tak oficiálně stali čtenáři. Knihovna ve Veselí nad Moravou neustále přichází z nápady, jak přilákat čtenáře. Jedním z nich je i slavnostní pasování. Přítomné děti přivítala královna, která do veselské knihovny zavítala z knižního království. Druháčky pak pasovala pomocí velkého meče na čtenáře knihovny. Je to akce na podporu čtenářství, děti dostanou zdarma průkazku, kterou mají na celý rok, potom už bude záležet na rodičích, jestli jim prodlouží tady to členství v knihovně nebo ne. Většinou děti pokračují dál, chodí si půjčovat celkem pravidelně, takže je to pro ně takové tím, že je to touto slavnostní formou, že tady máme královnu, taková bych řekla více motivující. Do akce se zapojili obě veselské školy. Spolupráci s učiteli si knihovnice velmi pochvalují. Děti si slavnostní pasování užili a pochlubili se, co už stihli přečíst. Já jsem si přečetla
s tadyma 5 knížek a ráda si čtu. Já jsem si teprve přečetla jednu knížku a to se jmenuje O zvířátka, která se ztratila v lese. Krtečka jsem přečetla a už nic se nepřečetl. Klasické pohádky se čtou určitě míň. I třeba tady ti malí druháčci se zeptají na Harryho Pottera nebo na nějaké upíry, což třeba to upírské téma, to je dnešní trend. Ale já jim to samozřejmě tady tyhle knížky půjčovat ještě nechci, protože je tady spousta i jiných příběhů pro menší děti s většími písmenky. Snažíme se jim cíleně vybrat knížky, které by je zaujaly, byly pro ně vhodné. Veselská knihovna tento měsíc pamatovala také na dospělé čtenáře. Ve čtvrtek 18. října pořádá besedu a autorské čtení se spisovatelkou Táňou Kleovou Vasilkovou. Tato úspěšná slovenská spisovatelka je přirovnávána k Danielle Steelové. Svými romány ze současnosti se dotýká aktuálních problémů především mladých rodin. V termínu veselských hodů uspořádali chovatelé 9. ročník výstavy zvířat. V areálu na Benátkách bylo plno především v pátek, kdy expozici navštívili děti z veselských škol. Na výstavě byla k vidění zvířata z Veselí nad Mravou z celého Hodonínska a sdružební organizace Stečovic u Zlína. Nejúspěšnějším vystavovatelem se stal Lubomír Gajdůšek Stečovic. Ten získal za své chovatelské úspěchy pohár starosty města. Je tady vystaveno 88 králíků, 103 kusů holubů a asi 69 kusů drůbeže. Je to trošku míň, než bývá obvykle, ale je to teda tím, že tento rok byl taky špatnější. Spousta chovatelů přestala chovat, protože ty ceny krmiv se zvedly o 100%. Dřív, když stával 300 korun pytel nebo metrák obilí, dneska už stojí skoro 700. Tato již tradiční výstava v loňském roce poprvé neproběhla, právě kvůli finančním obtížím. Letos naštěstí potřebné finance chovatelé sehnali. V rámci výstavy řešili organizátoři jen jeden malý zádrhel, když jim během hodnocení ulétly 3 holuby. To se taky stává, protože u toho posuzování vlastně každé to zvíře se bere několikrát do ruky a takže se stalo prostě, že ty 3 kusy nám tady frnkly při posuzování, jsou tady po střechách různě, ale problém to nebude, protože oni už budou mít docela hlad, takže až tady bude klid a nikdo tady nebude, tak oni sletí na zem do připravené klece, kde bude krmivo a vrátí se majitelům samozřejmě. Holuby se nakonec opravdu podařilo odchytit a pyšní chovatelé si odnesli domů ocenění v podobě pohárů za své chovatelské úspěchy. Vzdělávací a informační středisko Bílé Karpaty opět v září zahájilo sérii cestopisných večerů. O úvod se postaral Ivo Mitáček s přednáškou Tajemná Indonésie. Ve čtvrtek 4. října bylo v přednáškovém sále vzdělávacího a informačního střediska Bílé Karpaty plno. Ivo Mitáček poutavě vyprávěl o Indonésii, největším ostrovním státě na světě. Já jako potápěč jsem pochopitelně na svých cestách nemohl Indonésii vypustit, protože, jak všichni víme, je to místo, kde se střetávají dva oceány a život pod mořskou hladinou je tam naprosto ojedinělý. Nikde není tak bohatý podmořský život a pochopitelně jsem ho chtěl vidět. Bylo to takové okouzlení, že v poslední dekádě už jsem tam byl 8krát a doufám, že tuto zemi ještě několikrát navštívím, protože jsou to opravdu fascinující věci. Ivo Mitáček v rámci přednášky představil také některé projekty na záchranu zdejší unikátní přírody a ohrožených druhů. Na Sumatře máme projekt na záchranu deštného pralesa, kdy jsme vykoupili část pozemků před Národním parkem, který se snažíme chránit před nájezdy těžařů, kteří nectí žádné hranice a pod motorovými pilami by skončila i tato vzácná část pralesa. My pochopitelně se zaměřujeme na tu ochranu podmořského světa, kde jsme se specializovali na záchranu ohrožených, kriticky ohrožených druhů želv mořských. Z tohoto důvodu se snažíme vybudovat záchranu stanici v centrální části Indonésie. Je to zase jedna ze mnoha podobných projektů, které tam už fungují a organizuje celá řada lidí z celého světa. Díky zajímavému vyprávění a promítání dokumentárních snímků mohli přítomní návštěvníci přednášky alespoň na chvilku zakusit kouzelnou atmosféru tajemné Indonésie, která svou fascinující a nádhernou přírodou je v jistém smyslu rájem na zemi.
Milí diváci, děkuji vám za pozornost. Budu se na vás těšit u některého z dalších vydání Veselského magazínu.